Ahoj, já jsem si udělal radost, že střílení je můj druhý koníček. Koupil jsem si tady ten revolver a je to Taurus 942 až z Brazílie, Ráže 22 LR. Jsou tyhle ty náboje, vejde se jich tam 8, takhle se otevře válec, takhle se tam nasázej. Já nemám na to žádnou tu plničku, tak to musím dělat po jedný. No to je jedno, mám jich tady 5, ale vejde se jich tam 8. Jo. A potom, když máte vystříleno, zase otevřete, tady se zmáčne tenhle ten čudl. A oni takhle pěkně vyjedou, jenom vysypete ty prázdný návonice. Ještě jsem s ním nestřílel, je úplně novej. Včera jsem teprve dostal na policii takový ten techničák neboli průkaz zbraně, tak už se těším, až ji budu vyzkoušet. Není to žádný velký zabiják, ale je pěkný. Stál 13 tisíc, jo. Ale oni tyhle ty nábojky taky dokážou pěkně štípat. Tak jako na obranu dobrý, nemusí to hned zabíjet, že jo? I když tohle to taky dokáže zabít. A k tomu jsem si koupil tohle pouzdro. Tohle se dá za pásek, ale to vlastně venku kouká jenom tohle a takhle to máte přikrytý jako kalhotama, jo. Takže kouká jenom tenhle plech venku na pásku a revolver máte za kalhotama, aby nebyl moc vidět. Takže se fakt těším, až ho vyzkouším. Když tak potom udělám nějaký video někde na střelnici nebo kde si prostě zastřílim, aby jsme viděli, co to ukáže. Takže zatím ahoj a jestli taky střílíte, tak doporučuji na takovýto blbnutí, je to dobrý. Tohle střílení je levný, ty náboje stojí do 2 korun jeden, což je velký rozdíl proti nějakým 9 do nějaký 9, že jo. Takže je to takový levný střílení a docela přesný, i s tímhle tím si myslím, že to bude. Takže krásný revolver Taurus 942 má číslo. Až z Brazílie. Tak potom vám řeknu, jak to dopadlo, až ho vyzkoušíme. No, takže zatím, ahoj.